Pavel Vrba zachránil Zlín. To je ten základní vzkaz a se zlínským trenérem po utkání hovořil Jan Vařeka. Pavel Vrba dokázal splnit misi, se kterou přišel do Zlína, a to zachránil nejvyšší soutěž v Baťově městě a poté předvedl oslavný kotoul. Kdy naposledy to bylo? Ježíš, to bylo někdy v Plzni, ale na rok si nespomínám, už je to nějakou dobu. Tuším, že to většinou bylo buď po titulu, anebo po Champions League, takže už to je nějaká doba. Ten tlak je obdobný, hrával jste o Ligu mistrů, hrával jste o titul, teď to bylo o záchranu, tak jak jste to vnímal? Víte co, ono samozřejmě, když hrajete kvalifikaci o Champions League, tak je to podobný, je to stejný tlak, samozřejmě potom ta Champions League je trošku jiná, takže bych to přirovnal právě těm kvalifikačním utkáním. Ale samozřejmě dneska ten zápas možná byl ještě důležitější, protože kdyby jsme spadli do druhé ligy, tak nevíte, co by se dělo s fotbalem. Tak si myslím, že furt můžeme vytvářet nějaký tlak, aby se to ve Zlíně zvedlo a abychom možná příště neměli takové problémy jako letos. Dnes zvítězila účelnost? Určitě, no tak my si myslím, že jsme už v tom domácím zápase hráli velice zodpovědně, samozřejmě jsme byli asi víc aktivnější než dneska. No dneska jsme hráli prostě na výsledek, který nám zaručuje účast příští rok v lize, prostě to tak je. A nebudu tvrdit, že jsme tady chtěli hrát fotbal, který by byl nahoru dolů, ale hráli jsme prostě účelný fotbal k tomu, abychom se udrželi v lize. A podařilo se vám vymazat tu nejsilnější zbraň a vyškovat tu hru po křídlech? Ano, já už jsem to říkal po tom prvním zápase, my jsme sledovali Výškov, viděli jsme, že mají velice šikovný hráče v individuálních schopnostech, jeden na jednoho, takže v těch věcech jsme si na to dávali pozor a samozřejmě čím menší prostor mají, tím to mají složitější a myslím si, že dneska jsme to v té defenzivě zvládli úplně fantasticky, protože podle mého názoru Výškov si žádnou nějakou úplně golovou příležitost nevytvořil, samozřejmě byly tam náznaky, to já netvrdím, ale úplně golovka, tak jak třeba to bylo u nás ve Zlíně, kdy měli dvě, tak dneska neměli. Vy si dnes asi půjdete teď dát francouzku na záda, ale co hráči, bude se slavit? Ne, já to nechám na hráči, já už jsem starší, už kdo si psal vlastně v novinách, že už bych ani neměl trénovat, že už mám roky na to, abych už toho nechal. Takže já se musím připravit na příští sezonu, takže nemůžu moc pít a budu si dávat pozor, abych byl připravený na příští sezonu. Petr, díky. Jo, mějte se hezky, na samou. Čili smířlivý a střízlivý bude Pavel Vrba. Jeho oslavný kotoul, Luďku. No, je pravda, musíme to pustit. Musíme, je pravda, že Pavel Verbal mluvil o tom, že už hodlou nedělal a já si fakt tohle to nepamatuju, ale je to ukázka toho, že takhle jsem to vlastně, jo, takhle. No, hele, je to ukázka toho, že ty emoce, jestli hrajete o záchranu nebo o titul, prostě jsou velký a že potom, když se to zvládne, když se to podaří, tak to prostě chce ven. A i Pavel Vrba, který měl na sobě vlastně pár škraloupků, dva z neúspěšných angažmá, tak prostě potřeboval, aby se mu něco povedlo. On sám dneska cítím, že to z něj spadlo a že prostě to není ještě odepsaný trenér a že ještě může něco ukázat. Navíc střih, tři kola před koncem skupiny o udržení. Luďku, Zlín byl v totálně kritické situaci, musel vyhrát v Pardubicích, musel porazit Ostravu a neprohrát v Brně, ono se to všechno sešlo. V Pardubicích ještě v 87. minutě vlastně ten stav byl 1-1. Další kolo doma Ostravský Baník, také dlouho stav 1-1. Takže vše hrálo v neprospěch Zlína a Zlín se nakonec zachránil. Bavili jsme se o tom, že vlastně Zlín prožíval jakousi klinickou smrt a prakticky všichni už Zlínu nevěřili. Už to bylo skoro jasný a vlastně to díky tomu možná nesestoupil přímo. Nakonec to odneslo Brno a Zlín možná i proto ty emoce takhle velký, naplněná Letná ve čtvrtek, neuvěřitelná situace, nepamatuju se, že by byl plný stadion ve Zlíně a i dneska byla hromada fanoušků v Drnovicích, takže možná, že i takováhle situace strhne vlastně to město, strhne fanoušky k tomu, aby ten klub víc podporoval, než tomu bylo během sezóny.